Soutěž Žena regionu už zná svou vítězku. Lidé nominovali celkem 26 žen rozličných profesí, životních příběhů, osudů. Jednou z nominovaných byla i paní Ludmila Ledecká. Nominaci obdržela za její rozsáhlé charitativní aktivity. Jakým způsobem pomáháte právě dětem? Tak my pomáháme hlavně dětem ze sociálně slabých rodin. Staráme se o to, aby každý dítě na Vánoce dostalo nějaký ten dáreček, aby všechny ty děti na světě byly spokojený, aby prostě i ty opravdu děti z těch nejchudších vrstev, aby opravdu měly aspoň ty Vánoce trošku šťastný. Já jsem rád, že dámy se emancipují a přispívají k rozvoji kraje a dneska opravdu některé příběhy byly dojemné a já jsem rád za tu jejich statečnost a odvahu a někdy by nám měli jít mužům vzorem, takže velmi s velkou pokorou jsem je oceňoval. Ženou regionu se stala paní Lenka Klasnová. Ta si prošla těžkou životní etapou, která ji nicméně posílila a nyní své zkušenosti posílá dál a dál chce pomáhat. Lence před pár lety těžce onemocněl její malý syn. V 9 měsících mu lékaři diagnostikovali zhoubný dětský nádor neuroblastom a vlastně ta šance na to úplné vyléčení v podstatě nebyla, byla hrozně mizivá a většinou se spíš mluvilo o tom, že se mu prodlužuje život, takže to my jsme opravdu nehodlali přijmout, takže jsme opravdu do toho šli potom na plný plén. Co jste vlastně podnikali? Já jsem si hodně zjišťovala o přípravcích, které mohou podpořit tu léčbu, takže spíš jsem jakoby se věnovala té alternativní léčbě. Samozřejmě jsem neodmítala tu klasickou konvenční léčbu, ale chtěla jsem podpořit ten imunitní systém. Lenka i její rodina uspořádali i benefiční koncert, aby měli dostatek finančních prostředků na Matyášovu léčbu. Za 2 roky přišla od lékařů radostná zpráva o jeho uzdravení. Lenka Klasnová založila se svou kamarádkou nadační fond Šance onkoláčkům, kde pomáhá rodinám s podobnými problémy, kterými si sama prošla. Dnes funguje nadační fond více než rok a za tu dobu pomohl zprostředkovat podporu pro celkem 170 dětí. Hejtman Plzeňského kraje Václav Šlajs předal Lence Klasnové kromě pamětní medaile a děkovného listu finanční dar ve výši 10 000 korun. Finančním darem ocenil také prorektorku Univerzity Karlovy Milenu Králíčkovou, která v žebříčku hlasování obsadila 2. místo a 3. Miroslavu Kuncmanovou, autorku netradičních kuchařek. Jsem moc ráda, že existují takovéhle soutěže a myslím, že to je velké povzbuzení pro nás všechny ženy a v mém případě třeba pro všechny studentky lékařské fakulty. Já jsem od malička strašně ráda vařila a mojí oblíbenou četbou byly kuchařské knihy, zejména teda kuchařská kniha Magdaleny Dobrumeny Rettigové a jak jsem se dozvěděla, právě se mě také říká, že jsem prý plzeňská Rettigová. Zvláštní cenu za dlouhodobou práci se sportovní mládeží předal Václav Šlajs Libuši Škvařilové, trenérce družstva házenkářek HC Plzeň. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.